Čau lidi, tady Porty, já si dám dalšího videa, tentokrát jeho další díl ze série Jurassic Craft 2 a je tady se mnou Xyr. Dobrý večer. Tak a co budeme dělat v dnešním díle? V dnešním díle, dámy a pánové, budeme dělat miner, což je něco jako query, vlastně bude vám to kupat automaticky prostě suroviny. Xyr, takový náš tady technik, to prostě všechno zařídí, nastaví, budeme prostě mu pomáhat. Ale ještě v dnešním díle budeme se snažit renovovat laboratoř, kterou jsme přesunuli tamhle dolů. Jak jste si mohli všimnout, tak tady se to docela dost změnilo. Tady Xyr udělal prostě úplně strašně velký změny, protože jsem mu tady nechal zapnutý přes 2 dny server a on tady strašně postavil moc věcí. Ale jelikož jsem mu nechal zaplý server, tak zapomněl na našeho dinosaura Ignáce II., který bohužel skapal. Udělal mu tady krásnou ohradu. Už mu zničili cedulku, kterou tady měl, takže tady tu ohradu použijeme pro jiného dinosaura. Tak, ale ještě vám ukážu jednu věc, kterou Xyr, která Xyra napadla, kterou vlastně vycraftil. Tou věcí je támhleto a vlastně támhleto nám zabraňuje, nebo to je štít proti meteoritům, vlastně, který budou vlastně padat odsaď, takže v blízkosti vlastně tady toho nebudou padat žádný meteority, takže velká pravděpodobnost, že nás tady žádný meteorit nějak nedojebe, takže... Nie, že velká, nulová. Nulová, no tak nulová, když říká Xyr, tak je to nulový. No, to tak, nicméně Xyre, stojím tady před tvou technikou, jak se tomu říct, před tvou dílnou, nebo jak, já nevím, jak bych to nazval, jak bych nazval tohleto, na ně laboratoř, když tam jsou technické věci. Technická laboratoř. Technická laboratoř, prostě Xyrovo takový doupě elektrický, tak když se kouknete, Xyr se trošku seká, to je protože máme server přes lanku, takže na nic. Já tady hodně strojů, takže Xyre, představ, co tady to všechno umí a co tady všechno vytvořil a tak dále, tak ukazuj. No takže máme tu teda generátor, taky původný na uhlí, na dřevo a tak. Ale potom mě skoro nestačilo, takže jsem tuto v rohu, který vidíte vlavo, postavil geotermální generátor, který už si teda bere energii z lávy, jako můžete vidět. No, mimochodem, láva je tady, láva je tady mimochodem. Základné stroje, máme tu teda macerátor, který slouží vlastně na také drtění minerálů, to jste aj hovorili v minulém partii, aby som něco také vytvoril. Potom tu máme ďalej elektrickou pec, máme tu metal former, který nám teda pomáhá vytvárať místo už toho, aby jsme používali různé nástroje na to vlastně automaticky z různých kusů kovou nějaké jiné věci. Jo, jasně, itemy. Když třeba chceme udělat takový ty placky, tak tady si vlastně můžeme nastavit, co z toho to bude. A nemusíme měnit ani nástroje, paráda. Ano, jako nožnice a tak. Tak to je super. A potom tu máme ještě teda kompresor, který teda slouží vlastně jako ste si... Ako, možná, že vám došlo jednoducho, že na čo to slouží ten kompresor, je to pochopitelně na vlastně stláčanie různých materiálů, teda můžete si pomocou z toho vytvoriť například z uhlia diamant. Sice je to dost náročná procedura a je dost zdlhavá, ale tak v podstatě viete si vyrobiť napríklad taký diamant v tom, no. Ale přesně tak, takže Xyr tady vlastně ty 2 dny mimo kameru tady stavěl, dělal technické věci, abyste se nenudili ve videích, takže budeme dělat to nejzábavnější a to nejdůležitější, což je vlastně ten miner v dnešní epizodě. Tak, ale tady koukám, že Xyr ještě udělal takovou tu enchantovací místnost, což jsem velice rád, Xyr, za to máš plusový bodíky. A ještě tady Xyr udělal nějakou vodovou místnost, nebo co to je, tam no, to jsem chcel, že připravit do budoucna možno pro vodnou turbínu. OK, takže pane Xyre, můžeme se vrhnout na toho minera. Já mezi tím tady vyberu, jaký dinosaur může být ten další. A já nevím, hele, co bychom si mohli udělat za dinosaura? Abych rád udělal velociraptora. Co ty myslíš? Velociraptora bych udělal. Můžeme si udělat i. My už jednoho T-Rexe máme. Počkej, já jsem tady toho velociraptora, toho si chci udělat. Ale velociraptoru potom asi víc, lebo oni nejsou příliš velký. Nejsou, nejsou. Tak tam dáme jich víc, tak tam dáme tak 4. 4 bych tam dal. Pojmenujeme to jak v tom, jak v Jurském parku. Nebo v jurském světě, jak ten Blue, Alpha, Beta, nebo jak se tam jmenovali všichni. Tak, Alpha, jak můžete beta, vidět, noha. Tady máte Brachiosaura. Brachiosaurus je úplně velký, úplně fakt jak hovado, úplně, že... Prostě ten Brachiosaurus je úplně monstrózní, můžete vidět, že má 209 životů a prostě ani krmit ho nemusím, nechápu, jak je to možný, nevím, asi na něm můžu jezdit, pokud jo, tak nevím jak, já si můžu nastavit, že můžu nastavit, aby seděl nebo aby neseděl, tak já nastavím, aby neseděl, ať se tady klidně hejbe, tady to Xyr strašně prohloubil, tady jsem já udělal takový mostík. Musel jsem, lebo on byl taky velký, že ještě doteraz mu točí hlava, si představte, že jako mu strašně musela držet vtedy, lebo on od té narastu ložíba trochu, on byl gigantický už dost předtím, takže jsem to musel kompletně celé, jako, no, teda vidno, že už teda to nie je tá stará, ten starý výběh pre dinosaury, ten som spojil jednoducho s tým, lebo potreboval viacej miesta tento. Jo, takže jo, mimochodem v minulém díle jste se ptali, kde byl T-Rex, zase Xyr se o ně nestaral, přiznej to. Já jsem se o ně staral, neměl, protože prostě nebyl umřel. Můj. Prostě umřel, teď byl tvůj T-Rex. Ne, T-Rex byl tvůj. Ne, byl tvůj, ne.
Ne. Mě nepsalo do chatu. To je jedno, prostě Týrek chcípnul. Týrek chcípnul, smiřte se s tím, děti. Tak, máme tady ještě Plesiosaura, který furt žije, protože on se vlastně krmí sám těma rybama, který vlastně zároveň i žere, takže nic z toho nejlepší nemáme. Nejlepší dinosaurus v celém odpěku, toho úplně zbožním. Ano, nemusíte se o něj starat nic. Ej, tak, má tady toho teda Velociraptora, Xaire. Jo, mimochodem ještě Xair tady udělal úplně luxusní farmu, že jo, Xaire. Tak snažil jsem se. Xair jsem prostě přivedl krávy a prasátka, koukněte se na to, co tady Xair udělal. Úplně čase, no. Krásný, jo, tady ještě přidal takovou, tyhle těch praset tady nějak moc sakra, moc se rozmnožujou. Hele, tak já vemu teda kýbl, vemu všechny věci prostě, co potřebuju, takže vemu kýbl, vemu i nějaký fosíle s sebou rovnou, třeba všechny prostě fosíle s sebou vemu. Tak, vemu si ještě nějaký věci, hele, já si vemu, co si můžu všechno vzít. Hele, vemu si jenom tohleto. Když tak si jemu i tady ty fosíly, to nevím, asi se dá taky nějak vy to. To jsou ty z toho, to jsou z modu Jurassic Craft, to jsou z modu Fossils and Archaeology a to je taky z modu Fossils and Archaeology. Já ten Fossils and Archaeology mám teda radši, nevím jak vy. Uděláme si taky T-Rexe. Ne dneska si uděláme teda toho Velociraptora. Xer teda udělá ten miner. Pokud ho stihneme, když tak ho uděláme v nějakým jiném díle. A no, to je dost dlhavé. Ano, počkej, co je tady to? Tady nic. Ale hlavně musím pochopit tím principem, ako se to robí. Hele, dobrý, kde můžeme? Rozumět teda. Jo, jo, kde je kýbl, hele? Nevíš, kde je kýbl? Máme tady někde. A tady je kýbl. Paráda. No, já vemu kýbly. Já vemu kýbly a ze všech kýblů dám mlíko. A máme dva jinak s mlékem. Jo? Mezi jedlom. WTF, já jsem klikl na jednu krávu, mě to udělalo dva ty. Dva kýble mi to naplnilo, paráda. Tak. Jak si to nazvěl s náhodou? Nevím, hele, Velociraptor, DNA, jdu teda dolů do toho našeho, do té naší laboratoře, a počkej, vlastně ten vchod do té laboratoře je momentálně jiný, ten je tady ten, ale to taky nějak změníme asi do budoucna. Tak, tu je teda vchod do té naší úplně super laboratoře, tadadá. Tak, a když jsme tady, jo, hele, já jsem omylem nepřinesl další, v tom díle, kde jsem vlastně sem přenášel věci, tak já jsem omylem sem nepřinesl kultivátor, můžeš mi pro ně prosím dojít? Že kde je? Já právě netuším. Zkus nést nějaký truhlici, lebo já netuším těž. A teď je tady kultivátor! No vidíš to. Našel jsem ho konečně, jsme ho tady po dlouhé době hledali, hele, mimochodem tady máme ten, hele, my máme 3 diamanty, what the fuck? No, co ty robil? Jo, máme tady ještě solar panely, bo ty jsi to vyrobil z těch, s tím dlouhavým procesem, jak jsi říkal? No hej, jako ty baterie, kdyby to išlo lahše, tak už je to aspoň tak. Ale ty, lahšie je nice, mám pocit normálně. Oh, nějaký meteorit tady bouchl, aspoň jste slyšeli, že to nebylo zas tolik blízko, jako to bývalo vždycky. Je to kvůli tomu štítu, co tam je. No, možná si všimnout, že když to bude padat v té zóně, kde to tam máme pokryté tím štítem, tak včetně to vyhodí takovou věc, že štít ochránil oblast před dopadem. To by to napsalo, nebo co? To píše do chatu takým zeleným textem. Jo, mě to nenapsalo. Mě to nepísalo těž teraz. Ono, keď to počuješ, ti to napíš, tak nepočuješ meteory. Hej, nějaký DNAčko jsme dostali, nějaký úplně nový, nějakou rybu, nějaký zelený DNAčko úplně, nějaký úplně nový, WTF? No úplně nějaký nový DNAčko to je. Hej, lo, to je hustý, já se kouknu na to jenom nějak. WTF, hej, nějaký, počkej, jak se to jmenuje, nějak Coel, to je nějaká ryba. Koel. Kámo, nějakou rybu jsme dostali, tak to je dobrý, aspoň máme nějakou novou věc, já ji šoupnu takhle sem, počkej, Velociraptora vemu. Ježiš, to taky vemu takhle, ten bordel dám sem. Když sakra jsem nechtěl, ten bordel dám sem. To taky nepotřebuju, to je to dám sem. A hele, další, tady se taky udělali nějaký DNAčka, takže ty taky šoupnu sem. Takže paráda. Třebujem krompáč, jsem ji zničil, ne? Jo, ale počkej, já jsem šoupnu crafting table. Takhle sem ho dám. Tak a já se ještě dojdu pro nějaký věci na to, hele, sem si dám DNAčko teda. A dáme si tam ten kýbl s mlíkem. A necháme si vlastně toho Velociraptora jakoby vyvinout, nebo prostě vykultivovat do vajíčka. Počkáme, až z něj bude vajíčko. Tak a mimochodem, než z něj bude vajíčko, tak uděláme jednu věc, a to je to, že prostě teďkon tady nějak, to je to renovuju, takže Xaire, pokud máš marble, tak mi ho prosím můžeš dát, ale ne, hele, já si pro něj dojdu sám. Okay. Já si pro něj dojdu sám pro ten marble, takže asi tak. Mimochodem, jsme strašně rádi, že tu sérii lajkujete, sledujete, pokud se vám tady ten díl líbí, tak dejte samozřejmě like a prostě lajkujte to. Prostě lajky jsou úplně skvělý, dámy a pánové. Jo, mimochodem, můžete mě když tak sledovat i na Instagramu, který vám dám do popisu videa. Teď jsem ho tam začal dávat i na Facebooku, pokud mě nesledujete, ale tam už mě docela jako hodně lidí, nebo tam už mě podle mě sledujete, pokud koukáte na toto video. Až teda sem, po tady té části. Hele, nevím proč to hledám tady, ale krumpáč mám tady, takže já ho vemu odsaď. Tady mám hezky věci vykraftění, tady mám úplně novej, tady ten sword jsem si ho opravoval. Tak a to asi bude stačit, takže marble, tady mám někde, tady mám marble takovou čestu, kde je strašně málo marblu.
Fakt jakože málo. Tak počkej, já vemu tady to všechno. Tady to všechno takhle vemu. Tak, vemu tu špachtli, která je tady. To je tady to. Tak a nám tam úplně všechny bloky, vytvořím to na tyhle ty. Takhle se to dělá, dámy a pánové. Takhle se získává marble. Že nemáme jiný způsob. Oh shit, počkej, ne, marble pilar. Oh shit, hele, to jsou nějaký marble pilar, ale nějaký pěkný, já s toho udělám tady ty třeba, ty jsou takový hezký. No máme jenom 18 marblů, no nevadí, co s tím naděláme, 18 marblů, to nám bude muset stačit. Hele, já vemu nějaký iron, vemu ho tak, počkej, já zkusím vzít takhle. Kolik vemu? 18 si vemu, tak 18. Pokud tady je nějaká česta, tak vemu i čestu. Shit, to jsem nechtěl. Vykopat buben. Tak, a... Co jsi slyšel až tam? Všechny buben. Tak. Jaký by si pušil tu hněď? Tak, takhle to udělám. Ne, sakra, jsem to udělal blbě. Tak. Paráda, takhle to bude stačit a... Já teda běžím dolů. Běžím dolů. Xer, jsi mimochodem kde teďkon? Hádej. V naší laboratoři na dinosáry. Co tady tvoříš, sakra? Ty to rozšiřuješ, tak to je paráda, to je dobře. Tak. Shit, já jsem to rozbil, to jsem nechtěl, nevadí, tak už jsem to rozbil, tak jsem to rozbil, no nevadí, smůla. Tak, já to dám sem, na to je tu stranu, protože tady na té straně bych chtěl mít tady ten, jakoby mod, a na tom té druhé straně zase tam ten mod. Jestli mě chápete, tady budou takový, to tady jsou Jurassic Craft věci a tady jsou to Fossils and Archaeology věci. Bubencem nemusím dávat. Tak nechám ho tady na okrasu, tak a dám sem teda ten kultivátor, šupiči šup. Tak, zatím se nám velociraptor dělá, doufám, že se to vejce nepokazí a bude to v pohodě. Dáme sem ještě nějaký ty fosíly teda. A když tady máme tu čestu, teda tady tu čestu, tady ten crafting table, tak já si vycraftím dvě česty. A kolem toho položím tady to. Ještě mi to zbylo něco, tak paráda. A dám si sem takhle čestu. A takhle sem si dám čestu, tak a do té česty chci dát, tady do té vpravo chci dát fosílie a tady do těch chci dát zase jako nějaký věci, jako jsou DNAčka, mlíko a tady to, takže tady to všechno poberu. A sakra, mám tady bordel v inventáři, zajde od tebe, ajajaj. Tak, sem dáme DNAčko a co tam ještě můžeme dát za věci, prostě sem, takhle, tady to vemu, tady tu čestu. Položím ji vedle, Xaire, můžeš taky mluvit něco, nemusíš být stichem. To nemáme symetrické tu izbu, what the fuck. Jak symetrické? No máme to symetrické, tak co mi to nevychází v kuse něco? Dej mi tu čestu, která kolem tebe, aha, já ji mám u sebe už, dobrý, pohoda, nic. Jo, mimochodem usunit to meteorový brnění, protože to je fakt strašný. Tak. No dobrý, sem chci dát ty Jurassic Craft věci, prostě... No já, tak tam máme Jurassic věci, já třeba tu nějaký sklad postavit dole, alebo také něco. Já nevím, má to cenu? Nevím, či se ti půjde chci potom běhat za každým kvůli tím základným věcem tam hore, alebo či si založíme sklad radši tu dole. Ještě tak my to můžeme nějak propojit, že jo, jako ten spodek tam, tady s tím. Já vemu DNAčka, všechny fosily a tady ty věci dolů do té naší laboratoře, připravil jsem tam ty ironové česty, jak jste mohli vidět. A tady to je všechno teda asi z těch fosílí a tady těch módů, takže to jdeme od nic dolů. Mimochodem Xaire, stihneme v tom díle ten miner, nebo až na příští díl, to asi dáme. Mimochodem miner je query, pokud asi znáte... Asi až další. Ano, pokud znáte Industrial Craft, tak prostě miner je query. Lebo je to těžké postavit, je to těžké zohnať věci dost, já už většinu mám síce, ale aj tak ještě mi nějaké chýbají. A navíc, jako jsem povedal už skoro, tak musím pochopit ten princip toho, jak funguje ten miner úplně. Tak, sem dám. Že jakým způsobem ťaží, lebo query vím, jako ťaží, len že to může být úplně jinak, může to úplně jinak fungovat, toho se já bojím. A navíc je to ještě nějaký advanced miner. Jo, tak, já se teda takhle ty věci takhle rozstřídím, parádička. Mimochodem jsem přišel na jednu úplně super věc, že když machnete takhle tu špachtle, dáte sem torčku, tak tady úplně si můžete vybrat design torčky, jaký sem chcete, což je úplně paráda. Tak, super, udělalo se nám velociraptor vajíčka, což je úplně super a jo, Xaire, my nemáme knihu, máme? Určitě. Mezi dravom bude hore, ale. Já si už tak vemu radši tohleto, ale jako já myslím... Jo, a jinak, jinak, je tu ještě teleporter, jsem zjistil. Teleporter? Nemusel jsi to zavírat. To se zjíde. OK, tak počkej, tak já v tom případě, počkej, já tady najdu tu knihu, jestli tady máme tu Jurassic Craftskou, máme tady obyčejnou. Jo, počkej, já, máme tady obě. Jurassic, že chceš normálnu knižku, rozbíš, no, já Dinopédie, Ana, tady máš Dinopédie, tady Dinopédie pro tebe. Děkuji. Tak.
Dáme, pánové. Sepa a zjistím, jaký jsem dinosaurus. Ještě než sem dáme, nebo dáme sem toho dinosaura, který vlastně bude tady, takže dáme, pánové, vajíčko je tu. Klikneme zde a už to tady je, XR, aby to byl můj dinosaurus, tak jdi pryč, odsaď. Hezky fujky pryčky, chci ho mít já. Další teda bude můj tam. OK. Tak. A bude to Ignác junior. Ano, a tady teda uděláme víc velociraptorů, tam uděláme, to prostě bude výběh pro velociraptory nějak. Mimochodem doufám, že se vám tady ten výběh líbí, který stavil Xair. Jo, a ještě vám tady ukážu tohleto, kde jsem ještě nebyl teda. Takže tam půjdeme, což je teďkon tady nahoře. A Xair tady, Xair to takhle jakoby zavřel, protože tam ještě nic ne... A hej, ty se tady udělám nějaký vodopád, koukám krásný. No, že nechci zrakovat. Tak, tady je nějaký most, který jsem stavil já. Xair ho potom, nebo který Xair stavil, já jsem ho potom designoval těma marblama, protože já mám rád strašně marble bloky a takový. Já jsem ho potom ještě dokončoval, jsem ho trochu posouval kvůli stěnám, no posunul jsem tu ty středné priečky obidve, osvětil jsem, dodal jsem tam ty dvere, strechu jsem tam dal na ten most ještě, já jsem to prostě dolaďoval všetko, lebo jsem se fakt nudil. Jo, hele Xair, tak pojď teďkon schromáždit úplně všechno maso, co máš do inventáře a tady takhle do toho, prostě všechno maso. Všechno, co jsem teda právě zohnal. No všechno, počkej, prostě koukej do čestek a maso, normálně obyčejný maso, ale neber prostě jedovatý a tyhle ty hovadiny, prostě zombie maso neber, to je snad, já jsem to snad ani říkat nemusím. Čekaj, jasně není. Hele, máme tady prasata, můžu nějaký zabít. Teda jsem jich zjedl kopu. Jo, tak mi to dej. Však jsem ti to házal, ale mě to všechny zabere ten magnetization naspäť. Tak do té česty to polož. Do té česty, tady do té. No, paráda. Tak mi to dej. Parádička, tak a já to dám teda do toho, ale mám to vypíct, nebo ne? Ale bože, je to dinosaurus do ryti. Co dinosaurus? To je dinosaurus, čemu to budeme vypíkat? No tak jako já to dám do toho tady do toho feederu, tak jestli to má jakoby cenu jako ne. To píct nemá, OK. Tak dobře, dám to tam. Aha, tak tady to maso tam nejde, paráda. A jaké tam jde? Jde tam jenom z prostě starého Minecraftu, prostě jenom prostě Minecraftový tam jde jídlo dát. No dobrý, má tam přezlou, takže to by mělo stačit. Tak koukneme se, jaký má varm. 84, že musí být u toho, až se vylíhne. Xair, ty jdi pryč, hocať z klece. A když tam dáš pečeně, tak to dá věcej bodou. Vypadni. Toto. Cože? Že když tam dáš to pečeně, tak to tam dá věcej bodou. Jo? Asi se mi zdá, no. Tak budem dát pečený, no, příště, aspoň jsme poučili. Do prdele, já jsem ocát, jsem na to klikl pravým, teď musím zase čekat. Tak snad to nemalo vela percent. Mělo to 83%. Nevím jak vám, ale mně se prostě tady ta ohrada strašně líbí. Dělali celou sám Xair. Mně se úplně líbí, prostě úplně udělal to strašně krásný. Chci si udělat i takovouhle ohradu někde na střeše, prostě úplně takovou kulatou, kde vlastně budu mít, nebo kde budeme mít. Kde budeme mít pterosaury prostě. Pterosaurus je takový ten lítací, to je můj nejoblíbenější ten dinosaurus tady. Tady je chyba Xair, tady je díra nahoře. Já vím. Tu jsi udělal chybu. Já vím. To aby jsem šel sluníčko, viď? Ne, tady jsem chodil, já jsem skákal přes střechu. Proč jsi skákal přes střechu? Ale někdy jsem nechcel vycházet. Ježišmarja. Psali jste nám do komentářů, ať si taky vycraftíme nějaký letadla, nějaký vozidla. Ty si určitě budeme craftit v dalších dílech, to na to si budeme pamatovat. Ale ne, ještě musím nějaké město vyhradit pro garáž. To tam už psát nemusíte, takže asi tak. A pro garáž přesně tak, to taky budeme. Původně tam, kde jsou teda ty zvířata, tak to mala být garáž. Ano. Dobře, dámy a pánové, už zbývá jenom 10% a velociraptor se nám vylíhne. Nevím, jak ho pojmenu, doufám, že ten velociraptor bude mít nějakou barvu, nějakou krásnou barvu, třeba červenou barvu, nějakou prostě zelenou, třeba zelenou, zelený by se mi líbil, nebo červený. Tak, dámy a pánové. Pěknou, takže doufám, že nebude černý. Kámo, je takový zeleno-šedej, to je úplně luxusní. Doufám, že to je můj dinosaur. Ano, je to můj dinosaur, tak on se ovládá kostí teda. Jak můžete vidět, tady teda maso, doufám, že teda bude žrát svídr, takže nastrkám. To je ještě baby, že jo, velociraptor má 3 životy ze 3, já bych ho jednou uhodil a je mrtvej. Žer z toho feedru, hajzle. Jemo, já si z toho feedru žrat nebude, jak budu docela zklamaný. Žere tohle? Žereš to, hajzle? Nežere to. To je jedno, nicméně, my jsme teda v dnešním díle udělali velociraptora, doufám, že se vám to líbilo, protože jsme dinosaura už delší dobu nedělali. Že ano, Xaire. Že to je pravda. Takže jo, my tady s tím dinosaurem takhle hezky rozloučíme, takže Xaire, pojď. Jo, on nakonec, že vraj, žere aj velociraptor je meso, zase by se nepožírali mezi sebou. On žere úplně všechno maso, to je jedno, nicméně pokud se vám tady to video líbilo, můžete dát like, doufám, že dáme, nevím, zase nějakou krásnou hranici, prostě doufám, že dáte hodně lajků tady pro velociraptora. Já se vás budu těšit do dalšího videa z Jurassic Craftu nebo z nějakého jiného a zatím čus. Dovidenia.